Na co všechno je kotvičník dobrý? No tak samozřejmě diváky bude především asi zajímat to, že se nazývá také zelenou Viagrou. On má skutečně zcela mimořádné účinky, protože například zvyšuje hladinu testosteronu, ale ovlivňuje i pohlavní činnost u žen, ale on má daleko větší záběr, regeneruje játra a další věci, má obecně tonifikační, stimulační účinky, takže ho používají třeba vrcholoví sportovci nebo kulturisté a tak dále. Kotvičník, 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 salát, kotvičník.